Opera Hamlet zazní poprvé v Ostravě, a to v operním debutu pana režiséra Radovana Lipuse. Dobrý den. Dobrý den. Jsem ráda, že vás tady máme. K vám za chviličku, nebo respektive k tomu, proč jste tady k Hamletovi. Teď ale čistě o vás. Čím a jak relaxujete, když se chcete odpočinout od pracovního vypětí? No tak jsou to třeba staré české filmy pro pamětníky s Hugo Haasem a jinými mistry. Kromě toho samozřejmě je to rodina a 3 děti, které mě úplně totálně odvedou od jakýchkoliv úvah o divadle a o jiných činnostech. No a nebo je to architektura, nebo je to příroda, nebo jsou to kavárny. A architektura, myslíte jak, že rád zkoumáte, chodíte se dívat po architektuře, nebo takhle? Je to můj velký, je to moje velká vášeň. A kdybyste si musel vybrat, čeho byste se vzdal? Spánku nebo jídla? Nechtěl, jo, takhle myslím, to už jiná otázka. Jiná otázka. Já myslím, že mluvíte o architektuře, o divadle. Spánku nebo jídla? Já bych od každého tak trošku ukrojil, ustřihnul. My teďka se na něčem doslova smlsneme, a to je právě opera Hamlet. Vy jste bývalým kmenovým režisérem souboru divadelního, právě Národního divadla Moravskoslezského, činoherního, ať to úplně upřesním, ať to máme celé. Teď je to v zásadě něco zcela odlišného pro mě, jakožto pro laika. Tak v čem je ten rozdíl pro vás, když je to operní debut? Ten rozdíl je veliký samozřejmě, protože ta opera má svoje úplně jiné zákonitosti a úplně, i když se to odehrává na jednom jevišti, tak je to velmi, velmi odlišný svět, protože v té činohře to samozřejmě stojí na slově a na jednání, a ta opera je jasně daná hudbou a tou hudební složkou, která určuje nejenom čas, ale i tempo, i vlastně atmosféru, protože ta hudba dá jasnou situaci a jasnou emoci. Je to velmi odlišná práce. Musím říct, že je to moje první zkušenost s operou, ale pro mě velmi zajímavá, velmi vzrušující, a je to nový kontinent k objevování. Já mám operu rád velmi jako divák, ale ta práce, vlastně ten samotný vstup do toho je dobrodružný. Opera obecně je daleko, z principu v podstatě daleko stylizovanější, daleko jakoby umělejší, vymyšlenější než činohra. Je to umělý svět. Velmi často jsou ta libreta někdy až chatrná, až legrační, což není teda případ Hamleta, ale samozřejmě to stojí na té hudbě a na těch pěveckých výkonech. Do toho jsou tam samozřejmě zborové scény. Teďka je třeba vytvořit takovou situaci, aby to bylo čitelné pro diváka, aby byly jasné vztahy a situace a příběh, ale zároveň, aby ty herci to mohli zaspívat, aby viděli na dirigenta, aby spolu mohli komunikovat, aby je bylo slyšet, aby je na ně bylo vidět a aby se tam někam vešel sbor. No, je tam spousta takových jako různých pastiček a překážek a rafinát, ale je to zábavné. A co je v Hamletovi jinak, než my známe od Shakespeara? Tady je to jinak tak, že Hamlet neumírá, to je první rozdíl na konci, ale neřekl bych, že to je happy end, protože jeho poslední slova jsou, protože a je teda provolán dánským králem, a jeho poslední slova jsou: má duše je v pekle a běda, já jsem králem. A on z toho nejásá, on z toho není úplně nadšený, takže to pro mě to teda žádný happy end není, protože ta slova pronáší nad tělem mrtvé Ofélie, jediné lásky, o kterou mu šlo. Je tam spousta jiných odlišností, neobjeví se, chybí tam Fortinbras, chybí tam postavy Rosenkrance, Guildensterna, královna Gertruda nezemře po vypití otráveného vína, není tam ten slavný souboj s Laertem, s vyměněnými kordy, s tou otrávenou čepelí. Ale je tam třeba i odlišno i už ten vstup, zatímco u Shakespeara to začíná zjevením ducha, tak tady to začíná korunovací krále Klaudia, nového krále a královny Gertrudy, Hamletovy matky. Potom je vlastně duet, je situace Hamlet-Ofélie, která u Shakespeara v této čisté podobě vlastně není, protože ten Hamlet už je u Shakespeara zatížený tím setkáním s tím duchem toho otce, a už vlastně ten dialog s tou Ofélie je narušený a už je nějakým způsobem pod tlakem této povinnosti pomstit vraždu otce. No. Když to tady mají šanci se ti dva potkat ještě bez této zátěže, a potom je to o to horší ta Hamletová vlastně jakoby zrada, to její opuštění a ten důvod jejího šílenství a smrti. Tak. Na koho se můžeme těšit v těch hlavních rolích? Kdo je obsazen? Myslím, že to obsazení je velmi, velmi zajímavé, jak pěvecky, tak herecky, tak i typově a vlastně i národnostně, protože jednak jsou to velmi mladí představitelé všechno, takže opravdu obě Ofélie, oba Hamleti jsou velmi mladí. A jsou to krásní, mladí, talentovaní lidé a myslím, že by mohli být i uvěřitelní jako milenecká dvojice, takže jedno obsazení je Thomas Weinhappl, vídeňský Hamlet, vídeňský zpěvák, druhé Roman Hoza,
který zpívá v opeře v Düsseldorfu a teďka nastupuje od září do Národního divadla v Brně do opery. Ofelie jsou Jana Sibera z Národního divadla v Praze a Marta Rajchlová, která je z Janáčkovy opery v Brně. Královny Getuly jsou taky dvě, takže tam máme Janu Vuletič, rodačku z Dubrovníka, která ale zpívá po celé Evropě, a druhou Gertrudu zpívá Denisa Hamarová ze Slovenského národního divadla. Král Claudius je, jeden je domácí Martin Gurbal z ostravské opery, druhý je Jan Šťáva, taky z Brna. Hamlet, a pardon, ještě jsem zahopil na Ducha, na Václava Živného a na pana Urbánka, na pana Urbánka Petra, kteří alternou tak, abychom to takhle. Se omlouváme i na ně určitě, musíme vyslat. Hamlet je váš operní debut. Co teď? Co plánujete? No, teď jsem ve velkých přípravách natáčení v Rumunsku, protože s Davidem Vávrou mapujeme šumné stopy českých architektů ve světě. Natáčeli jsme v Japonsku, v Brazílii, v Argentině, v Izraeli, ve Slovensku, v Bosně, Bulharsku, a teď se chystáme pokračovat co sledování toho Balkánu, takže budeme točit 5 nových dílů v Rumunsku. A právě dokončujeme scénáře a v červnu bychom tam měli na měsíc vyrazit. My vám všichni z celého týmu tady televize Fabex přejeme, ať se vám tam líbí, ať se daří vaše práce. Děkuju. Ať je úspěšná a děkuju moc za rozhovor. Děkuji za pozvání. Na viděnou. Na viděnou.